Moji milí střelci a střelkyně, jdeme se podívat na to, co vás čeká v květnu, co vás čeká v měsíci máji, co vás čeká, na co se můžete těšit. Vzala jsem si do ručky taroty, mám tady připravené runy a poselství andělů, bohu a bohyní, takže se jdeme podívat. Co se týče měsíce samotného, o tom jsem video vložila, to si určitě pustíte. A teď se jdeme jenom podívat na vaše témata, co vás bude čekat, na co se těšit. Možná ne, ale bude to zajímavý měsíc. Bude výraznější, více pohodovější, bude více bez stresu a bez těch divných myšlenek, než to, co bylo v samotném dubnu nebo apríli. Jdeme na to. Tak to je opravdu tematické. Milí střelci, střelkyně, celý měsíc vás bude obklopovat karta velekněz, energie velekněze, svoboda, nezávislost, touha po vzdělání, touha po učení. Se svobodou je ale spojená pravidelnost, disciplína, bez toho prostě to nejde. Ta vám bude svým způsobem vlastní, protože vy máte i rádi, když všechno odsejpá, takže opravdu skrze tu disciplínu, tohle bude, tohle zařídím, tohle udělám, bude všechno v pořádku, takže velekněz, vy prostě budete chtít mít rychle hotovo, aby byl dostatek času na odpočinek. Nedarmo se říká, že pro své pohodlí musím podniknout nějaké nepohodlí. Je to naprosto v pořádku. Přesto všechno pro vás bude měsícem uvolnění. Teď mě tak prošlo hlavou, kdo se zabýváte, nebo kdo třeba řešíte nějaké zdravotní komplikace, zkuste se zaměřit v kombinaci s klasickou medicínou na tu alternativní, zkuste se zamyslet, jak změnit svůj život, aby se vám fyzicky ulevilo. Jo, jen pro střelce, nebo pro kdo máte ascendent ve střelci, tak jenom prosím, zkuste se na to zaměřit, protože ten velekněz opravdu má poselství skrze to zdraví, spojené opravdu s klidem, s tím přírodním léčením a se změnou životního stylu, úleva, dovolení. Na odpočinek. Tak měla jsem to říct. Tak jdeme na to. Máme tady páže holí, váš element, hole pruty. Páže holí je řešení pro všechno, nebude před vámi problém, který byste nevyřešili. Páže holí je start, možná vás budou inspirovat i mladší jedinci vůči vašemu věku. Kdo pracuje s tarotem, ví, páže jsou, protože třeba někomu je 30, takže to bude jedinec 20-letý, komu je 60, bude to jedinec 50-letý, 45-letý. Takže páže holí je i inspirace nebo setkání nebo nějaký důležitý kontakt s člověkem mladším, než jste vy. Jo? Vůči vašemu věku. Každopádně je to život a všechno má řešení. Najít způsob pro váš život. Haha, další páže. Další jedinci mladší vůči vašemu věku vás budou inspirovat skrze uvolnění, protože páže poháru je svoboda. Většina střelců, zase je to společné téma. Páže poháru ukazuje rozvod, rozchod, uvolnění, zbavení se pout, vyřešení nějaké záležitosti, zbavení se zodpovědnosti, doplacení hypotéky, doplacení leasingu, prodání nějaké nemovitosti, prodání věci, která už vám nesloužila. Prostě úleva. Páže poháru, páže kalichů je úleva, nebo princezna, kdo máte jiný tarot. Svoboda, možná trochu lítost, že něco nezůstalo, možná lítost, že vzpomínky, sentimentální pocity, přesto všechno úleva. Takže opravdu se vám podaří najít řešení skrze to, jak se něčeho zbavit i fyzicky nebo i mentálně, abyste našli tu svobodu, abyste se uzdravili, aby se vrátil klid do vašich vztahů, nebo aby prostě vy jste byli šťastní. Zase jsou to mladší jedinci, kteří vám pomohou se podívat na váš život jinak. Mladší jedinec vůči našemu věku nám ukáže ten postoj z jeho pohledu. Většinou, čím jsme starší, tím víc si necháváme ty dogmata, ty klapky. A ty mladší jedinci v těch životech, hlavně tedy pro vás pro střelce, vám ukážou, jako jo, to vlastně může být i jinak. Oni vám dají to správné nakopnutí. Takže se zaměřte na své děti, vnoučata nebo ty mladší kolegy, kolegyně, protože vás třeba něco na nich štve a pak si řeknete, jako, a proč to nedělám taky tak? Protože můžete, tak? Takže takový to procitnutí. Tak, jdeme dál, střelci. A máme tady sedmičku poháru. Zase sedmička. Sedmička je luxus, život bohéma, učení, kultura, umění, sedmičké přemýšlení a poháry jsou emoce. Takže vy si můžete vybrat, v čem je vám
pohodově. Střelec s tím nemá většinou problém, ale bude tam možná takový to zastavení, že nebudete možná úplně lpět na tom, aby rychle bylo něco vyřešený, ale dokonce se i, jak bych to řekla, zamyslíte nad tím procesem, co budujete, co tvoříte, jak malujete, nebo nemyslím ty obrazy, ale třeba jak si vymalujete doma, nebo co zasadíte na zahrádku. Takže tam bude i takový ten proces, aha, já se nad tím zkusím zamyslet, protože proč? Protože prostě můžu, jste oheň, jste kreativita a ta sedmička poháru vám to prostě podpoří, dává možnost si vybrat. V tom, a v tom je ten květen nádherný. Tak. Na to konto se, milí střelci, velmi výrazně intenzivně změní váš život. Protože proč? Protože dvojka mincí, disku, pentáklů, zase kdo, jak máte tarot. Dvojka mincí je radost se... To je šoupnu. Dvojka mincí je radost ze změny života. Skrze právě tu inspiraci. Mladší jedinci, lidi, děti, nápady, řešení, možnost si vybrat, svobodná vůle, ale zároveň disciplína. Vy si prostě dáte nový řád a systém do vašeho života právě proto, aby v něm bylo víc prostoru pro vaši svobodu, proto abyste se měli uvolněně, protože proč? Protože jste oheň, protože jste střelci a protože jste jedni z největších dříčů z celého toho zvířetníku. Já vím, že vlastně někdo řekne, střelec, ale zase to jsou ty zkušenosti, to jsou ty dogmata. Já mám okolo sebe dosti střelců od mého tatínka až po další bytosti a opravdu jsou to motorový myši, který by se možná pro ty druhý, pro tu rodinu strhali. Ale zase, ano, výjimka tvoří pravidlo, zase záleží životní číslo, dogma, kde vyrůstal, blablabla, ale prostě tak to je. Takže střelci, díky. Tak, já teď nebudu vůbec koukat a vytahuji vám runu. A máte tady runu Turizas. Turizas, je pozor nepléct s runou Vunio. Zase vy uvidíte obráceně, runa Turizas je vlastně složená z Isa a je tam takový to ostrý P. Takže runa, já si pokusím takhle, já ji musím teda otočit takto, ale prostě pozor na to, Vunio má vlastně to P, nebo to, tu vlaječku vlastně od zhora, ale ten Turizas, ta Turizas to má níž, ale zase najdete si to. Turizas je runa, která pomáhá léčit srdíčko, ať už si to přeberete, jak chcete. Je to runa trolí, ale zase troll sám o sobě není, špatná bytost. Přesto všechno tahle runa dokáže vyvolávat démony, dokáže opravdu nasekat velkou paseku, pokud si nikdo nemí pracovat. Vám pro střelce vyšla proto, abyste se zbavili závislosti na někom, a což mě tady úplně teď inspiruje tahle karta, abyste se oprostili od někoho, kdo vás brzdí, nebo něco. Prostě žijete v jakémsi vězení, ať už vztahovém, pracovním, jakémkoliv vězení, možná i závislostí. A tím, že, jak jsem se zmiňovala, ten květen, pozor, ty závislosti bude chtít prohloubit, protože prostě je pokušení. A runa Turizas nám dává možnost opravdu změnit ten život a pokud opravdu je někdo, kdo vám ubližuje, nebo je něco, co vám neslouží, tak si to napište na papírek, tu věc, tu situaci, tu práci, to sebe, takový to, tu vlastnost a tu runu, vlastně toto je jediná runa, která vlastně, kterou černě můžete používat, já teda zase z nějakého důvodu, protože s nima vykládám i jinak, tak tu runu si můžete klidně černě namalovat, anebo záleží, na které je to téma. Pokud se to týká lásky, můžete červeně, růžově, pokud se to týká nějaké finanční stránky, chcete, aby to skončilo, nebo vás nikdo neovlivňoval, aby něco bylo doplaceno, něco bylo zlikvidováno, tak zeleně a tak dále. Takže runa Turizas, zase můžete googlit, je runa trolí a pomáhá zásadně měnit naše životy, pomáhá nám zbavit se všech možných pout, okovů, ať už opravdu těch fyzických, nebo těch mentálních a podobně. Takže runa Turizas je poselství pro vás. Tak, jdeme tak. To bude pro vás zajímavý, ale asi opravdu to vysvobození potřebujete, protože střelec je oheň, je tam ta rychlost, teď vidím tu možnost měnit ty životy a najít to uvolnění a ten proces sebeléčby a vyléčení, protože to vyléčení a svoboda tady prostě je, tak ta runa Turizas vám možná pomůže opravdu udělat něco zásadního. Takže zase, jak si ji přijmete, nechám úplně na vás. Tak a teď jdu vám vytáhnout kartu andělů, bohu a bohyní. Bohyně posvátné moci, bohyně soucitu. Ve své současné situaci byste se měli ujmout vedení
A sebekritika podkopává váš pocit vlastní hodnoty. Mějte se sebou soucit. Jsou to prostě karty, které jsou opravdu spojené s tom, uvolni se, můžeš. Je čas si udělat věci po svém, podle toho, jak to cítíte, protože tím pomůžete ukázat cestu i vašim přátelům, rodině. Dokážete nastartovat nějaký nový proces růstu. Pomůžete tím i vlastním dětem. Jo? Řešila jsem s jednou paní nedávno, že prostě pán se bál opustit rodinu, protože tam bylo postižené dítě. Teď zase prosím, nechme si ty dogmata a ty názory, ale přesto všechno ten člověk prostě s tou paní je z nějakého důvodu, protože je prostě jakože úcta, ale je tam opravdu to vnitřní trápení. A zase naše energie, naše rozpoložení se zhmotňuje, ať už v tom dobrém nebo v tom špatném, a bude se to potom přenášet tedy i na to dítě, i na tu paní. A další okolnosti, finance a tak dále, což už se děje právě. Takže někdy je potřeba opravdu si nechat zdravý rozum a opravdu poslouchat i to srdce a tu duši a radši se třeba přemístit, rozvést, odejít a být šťastný a tím pádem mít i ty možnosti tu rodinu podporovat. Ukázat, že je řešení pustit tam proud svobody, pustit tam proud energie štěstí. Zase, kdo už jste to zažili, kdo víte, víte, o čem mluvím, děkuju. Pro ty, co nevíte, hned mě tady budete odsuzovat zase, protože je to vaše názor, ale prostě jsou věci, kdy opravdu naše energie, byť si myslím, že to nejde, protože musíme se obětovat. To je strašný, to je hrozný jako proces z křesťanství a vůbec jako hrůza z křížů, prostě klekni si, kaj se, měj strach a ta oběť a je to strašný. Takže někdy udělat něco, co zprvu vypadá jako, to je hnusný, jak to mohl udělat nebo mohla udělat, tak ono to někdy opravdu zachrání, protože hodně lidí přemýšlí jenom v tom špatným, jo, vy změním práci a co když to tam bude horší než tady? Říkám, proč myslíš prdelí, jo, co když to bude lepší, já se těším na tu změnu, jo, a hned je tam jiná energie. Takže zkuste i třeba takhle přemýšlet, vím, že zase většina z vás, střelců, střelkyní, to máte v pořádku, ale jenom je tam prostě takový ten pocit, udělejte tu změnu, osvoboďte se od něčeho, abyste mohli zachraňovat, pomáhat, léčit, finančně podporovat ty, který teďkon skrze vaše rozpoložení a zdravotní stav podporovat nemůžete. Tak. Jenom toto poselství. Milí střelci, tohle bylo hodně hluboký. Přesto všechno tam cítím radost. A tím, že je tam ten květen a ta pětka a vůbec jako ten proces toho uzdravování a léčení a dozvuky toho apríla, toho dubna, tak to pro vás bude hodně zásadní měsíc. Ale dejte pak vědět. No, těšíme se na zprávy. Ahoj.